tvého krásce, šoupě k tebe zahýří. Martin Kopelář, fotografa, kde jsi novinář, obraz s leskem, fotky jsou hezké. Fotografové, fotografové, na to pohle šťastný je radovat ve šťastný, ten vzorný pole. Hezké odpoledne, hezký podvečer, milí přátelé. Toto krátké vystoupení uvedlo tuto malou výstavu, malou svým rozměrem, velkou svým významem, která je prologem akce Ostrava v Praze, která se koná díky statutárnímu městu Ostrava, a díky této akci máte možnost v Praze uvidět 5 skvělých představení, 4 činoherní, jedno v Loutkové, v divadle Komedie, zde na Nové scéně, a v Šandově divadle. A tam máte program a tady máte všechny ty báječné herce, kteří pracují, žijí a tvoří v Ostravě. Za mnou je divadlo Petra Bezruče, vedle hvězdní až kosmický tým Národní divadlo Moravskoslezského, napravo pak komorní scéna Arena a úplně za mnou divadlo Loutek, jak herci s některými svými loutkami. Takže já vás chci pozvat k prvním představením v divadle Komedie 19. Vystoupí komorní scéna Arena, 30. představení poslední divadlo Petra Bezruče s Evženem, už legendárním kulturním Evženem Oněginem. Do toho ty tituly tady padly. Perníková chaloupka, Slož mi něžně, Smrti hlav, Evžen Onegin, Hráči. Takže já považuji Ostravu v Praze za předzahájenou a těším se na vás v divadlech, a tady si můžete prohlédnout ty báječné herce na 4 fotkách 4 výborných fotografů, kteří s našimi divadly spolupracují. Takže zdar Ostravě v Praze a ještě jednou díky statutárnímu městu Ostrava, díky jemuž a jeho zájmu a podpoře můžeme sem to naše kvalitní divadlo sem přivést. Tak děkuju.